Projekt Nejbohatší ekosystémy planety Země je určen základním a středním školám. Jeho cílem je informovat žáky a studenty o krásách divoké přírody deštných pralesů a podmořského světa, ale také o jejich ohrožení a možnosti ochrany. Vaše škola tak umožní svým svěřencům získat reálné informace, děti si zasoutěží a zároveň je povedete k cílené ochraně přírody. Díky partnerství na projektu Nejbohatší ekosystémy planety Země přímo podpoříte české projekty Green Life a Kura Kura v Indonésii, které zachraňují deštný prales a mořské želvy. Projekt potřebuje co nejvíce škol k realizaci ochrany pralesa, záchrany zvířat z černých trhů a vzdělávání dětí. Vaši školu čekají dvě přednášky za školní rok a děti za jednu přednášku zaplatí pouhých 35 korun. Celá přednáška trvá 60 minut a vždy se týká jiného tématu. Lichá přednáška je o deštném pralese, zatímco sudá o podmořském světě. Každý žák a student dostane krásnou samolepku jako vstupenku, která je důkazem jeho pomoci projektům na ochranu divoké přírody v Indonésii. Projekt je určen pro celou Českou a dokonce i Slovenskou republiku a bude oficiálně zahájen v listopadu 2012. V květnu 2012 proběhla série nultých přednášek, aby školy věděly, co jim nabízíme. Celý projekt je založen na 10 letech zkušeností a života v Indonésii, na více než 4000 ponorech v Indopacifiku a na desítkách tisíc mil na palubě české expediční lodi Sea Lady, která proplula celý východní Indopacifik. Naše poznávání a ochrana deštných pralesů se datuje od roku 2009, kdy vznikl projekt Green Life a též české občanské sdružení Prales dětem, které projekt podporuje z České republiky. Podpořte nás i vy. Navštívili jsme vás, abychom vám ukázali cestu. Každý z nás má šanci a svobodnou volbu pomoci. Věřte, že ztrátou divoké přírody utrpíme především my, lidé. Příroda vždy přežije, my nikoliv. Budoucnost je ve vašich rukou. Nepromarněte ji. Přidejte se k nám a pomozte dobré věci.